Kdy dopovíš to, no to, co jsem nakous. Ale přesně to chci říct. Kdo přemýšlí jak já, cink, platíš ty své dvojčata, kousek jeden a na stejné lodi jeden. A já v jednom dva. Vzpomínám minulým bolestem, zamčené tvé dveře, jak se zdá, otevře láska má. Otevře láska má. Otevře láska má. S tebou, otevře láska má. Můžu říct něco bláznivého? Vzala by si mě? Můžu říct něco bláznivějšího? Ano.